LNC Nahrávky Mým dnešním hostem je Jan Meissner, community manager ze společnosti Muse, která se zabývá vývojem softwaru pro hotelnictví a restaurace. Vítejte. Dobrý Dobrý den a doufám, že náš rozhovor bude stejně zajímavý, dynamický a napínavý jako růst vaší společnosti. Hm. Doufám, díky. já můžete nám na začátek představit, co vaše společnost vytváří, protože to asi není úplně známé pro širokou veřejnost? No, my v Česku nejsme tolik známí. E, možná i proto pracuji jako komunitní manažer, ale k tomu se dostaneme později. E, jak jste zmínila, vytváříme software pro hotely. E, to, si, to, to má spoustu možností, jak si to představit, ale. Ten, my jsme B2B firma, takže uh, nás si vlastně kupují hotely, hotelové řetězce a používají ten náš systém. A je to taková, já bych řekl, takový mozek celého hotelu. Je to opravdu zpráva všech operací, které v tom hotelu můžete mít, ať je to účetnictví, e, propojení s bookingem, abyste měli všechny rezervace, vůbec postavení si toho hotelu e, v tom softwaru, jako kolik máte pokojů, kolik máte restaurací, kolik meetingovek a zároveň máte napojení na platební brány, e, No, cokoliv, co si můžete představit, a to, co neumíme, si můžete propojit skrz naše API. Vlastně, my jsme byli první otevřené API v hotelovém světě, na což jsme, myslím, docela dost pišní, a v tuhle chvíli máme nějakých, pokud se nemýlim, okolo tisíce integračních partnerů, a vlastně to číslo může růst každým dnem, a navíc každý hotel si může udělat nějakou svoji vlastní integraci na něco, co potřebuje, což je velká pomoc. Je to v podstatě takový iPhone, protože jako iPhone funguje dobře. Ale funguje ještě líp, když si vlezete do App Store a tam hmm. si něco nastahujete. A, a pak teda, Nemáte klienty jako po celém světě, předpokládám, že jste globální. Přesně tak. My hmm. právě tím, že nemáme moc klientů v České republice, tak si myslím, že nejsme tolik známí. Máme nějakých tři tisíce klientů a v České republice to budou desítky, uh, protože my jsme se od začátku uh, soustředili hodně na uh, západní Evropu, protože tam ta digitalizace a uh, to. Ty technologie jsou, myslím si, že na možná trochu vyšší úrovni, takže to byl ten důvod. Ale ještě se chci vrátit k tomu, co to Muse je, že to není teda jenom B2B, ale je to i B2B2C, protože my dáváme možnost hotelům vlastně mít uh, systém pro jejich hosty. To znamená, že host si může dokončit rezervace předtím, než přijede. Jsou hotely, které nemají absolutně žádnou recepci, kdy ten host v podstatě dostane na mobil klíče v QR kódu, jde na pokoj a pak mu systém automaticky stáhne jejich kartu a ani se s nikým nepotká, což využívají hlavně hostely. Mm -hmm, rozumím. A ten produkt se jmenuje Taky News? Jo, je to stejný. Ten Muse. Mm -hmm. Je tam teda víc těch interních produktů, dejme tomu, je to nějak rozdělené, jednotlivé ty moduly, ale ten hotel vlastně dostane komplet. Uh -huh. A jaký je váš vztah k tomu oboru, ať už teda k hotelnictví nebo k vývojářství? Vlastně asi dost chabý, nebo byl dost chabý, protože samozřejmě jako cestoval jsem hodně předtím, než jsem nastoupil, před sedmi lety, ale zároveň v hotelu jsem vlastně pracoval jenom půl roku jako portýr. hotelu Emblem, který vlastně byl první, který ten, ten hotel, náš systém používal. A k vývojářství možná ještě menší. Já si myslím, že když jsem nastupoval do, do firmy, tak opravdu jsem věděl, jak zapnout počítač a jak, jak vlez na internet. Vím, že i moji jako spolužáci na střední jsem vždycky smáli, jakože jsem s tím počítačem prostě neuměl. Já jsem si místo programování vybral latinu na střední, jo, takže asi takhle ale nějak jsem se k tomu prokousala a mm -hmm. dostal. A ten hotel Emblem používal váš systém ještě předtím, než byste tam mm -hmm. pracoval? Mm -hmm. Takže tak jste se s tím setkal poprvé? Právě ne. Uh, hotel Emblem byl v podstatě postavený a News bylo jeho první systém. Mm -hmm. Protože zakladatel Richard Walter, on zakládal ten hotel a byl jeho nějaký projektový manažer, protože to je jako rodinný hotel a dostal za úkol přivést tam nějaký systém, který bude používat. A bylo samozřejmě spousta možností už na trhu, které jsou i teď, což jsou naši, že jo, teďka vlastně soupeři, dejme mm -hmm. tomu, na tom trhu. A on chtěl něco specifického, kde právě nebude potřebovat tolik papírování, kde nebude potřebovat recepci a tak dále a nic nenašel. Tak prostě řekl, OK, tak já to postavím. Našel si pár vývojářů na MatFizu, kteří pořád studovali, začali to stavět tak nějak bokem a když šel Hotel live, tak byl Life in News a to byl jako velký problém, protože tam zjistili, co všechno ten systém nemá, co všechno neumí. Vy jste přišel do firmy, jak jste mi prozradil před rozhovorem, kdy tam bylo jenom 8 hmm. lidí a za nějakou dobu, za 7 let jste vyrostli na nějakých 650 zaměstnanců. A dokážu si představit, že většina z nich jsou vývojáři. No, není to tak, úplně většina, řekl bych, vývojářů, teďka jsme to zrovna počítali, mezi vývojáře teda počítám i data, data, anal, data analisty, uh, uh, kvality assurance, testry a tak dále, ale většina jsou samozřejmě backend a frontend vývojáři, těch je 170, nebo nás je 170. Plus, když tomu připočítám ještě produkt a design, to je 70 lidí, takže to je nějakých 240, takže nejsme ani na polovině. Myslím si, že velmi silné týmy jsou taky uh, uh, operations, to znamená support, protože tím, že máme spoustu hotelů v různých časových zónách, v různých zemích, tak je potřeba mít uh, různé jazykové mutace toho supportu a tak dále. A zároveň si myslím, že uh, velmi silné velmi silný týmy i sales. Uh -huh. uh, no. A co je vaše role, komunity manažera? Není to určitě běžná pozice ve firmách a souvisí to nějak s personálním no. oddělením? Myslím, že to teďka začíná být jako velmi populární pozice. Já když se otevřu uh, LinkedIn nebo tak, tak na mě vyskakuje, že v podstatě každá firma v Česku chce mít komunity manažera. Uh -huh. Nevím, jestli si ty všechny firmy uvědomují, co to všechno obnáší nebo co vlastně potom člověkovi chtějí. Ale já například reportuju přímo CTO, já jsem v technickém týmu. Mm -hmm. Já nereportuju HR a nereportuju marketingu, což občas bývá e, u té role, ale já taky, moje role je v podstatě definována je jenom pro ten tech. Já, když to řeknu blbě, tak já se nezajímám o zbytek firmy. Zní to hrozně, ale opravdu ta náplň mojí práce jsou vývojáři. Mm -hmm. To je těch co 70 lidí, to, to je moje ta hlavní komunita. A, ta moje role vznikla před čtyřmi lety, kdy my jsme si uvědomili právě tu věc, že jsme v Česku absolutně neznámá firma. A to je z, pro, z pozice náboru nových vývojářů, hlavně vývojářů, byl velký problém. Ale zároveň nemá úplně cenu pro tuto cílovou skupinu dělat ten employer branding, takový ten generický. Já jsem poslouchal váš podcast nějaký díl předtím, kdy se prostě píše takový to, že jo, ty benefity, dynamický kolektiv a tak, takový ty kliše, to prostě nefunguje. Tam je potřeba být opravdu specifický o tom, co ten technologický tým dělá. A právě to je moje práce, abych ukazoval práci a lidi v tom technologickém týmu. Takže jako, kdybych to vzal úplně nějak... Jak by se to dalo pojmenovat, tak je to employer branding pro ten vývojářský tým. Uhum, uhum. Takže píšeme blogy, mluvíme na meetupech, to je taková ta klasika, jsme na uh, těch jobférech, na školách, uh, ale zároveň děláme věci jako tady, podcasty, naši výváři chodí do podcastů, uh, mentorujeme jsme mentorovaní uh, a tak dále, tak dále. Tam spousta věcí, které se. Takže zajišťujete to, abyste byli jako firma a vaši lidé vidět na tom trhu práce, když to tak řeknu, a ostatní vývojáři, uh, abyste se pro ně stali love brandem a chtěli u vás pracovat? Sto K vám nějak zlížili a chtěli se dostat k vám? Sto procentně, určitě. Uh, možná tady taky použiju pár cizích slov, ale chceme být thought leaders v tom našem oboru, mm -hmm. to znamená v tom vývoji, v těch technologiích, které my děláme, protože často lidi, když se jich zeptáte technologie, kde by chtěli pracovat, tak třeba řeknou Netflix, Google, Spotify a tak. Tyhle ty firmy to mají možná trošku jednodušší, ale zároveň trošku těžší v tom, že to jsou B2C firmy, takže my je známe, ale zároveň velmi dobře dělají tu technologickou stránku. A to jsou třeba i firmy, kde se my snažíme inspirovat na jejich blogu uh, a tak dále. A opravdu je to rozdíl mezi tím, jak ty firmy vystupují jako firma a jako ta vývojářská fůlozovká mm -hmm. firma. Takže máme rozdělený i profily na já nevím, sociálních médiích, protože víme, že mluvíme úplně k jiné cílovce. Protože kdybychom mluvili o o tom, jak děláme kód a dali jsme to na náš jako firmní blog, tak to úplně nezajímá ty hoteliéry a zároveň opačně vlastně vývojáře primárně často nezajímá, co ta firma dělá, mm -hmm. ale jak dělá tu technologii a jak jakou, jakou má otevřenost, jaký mají lidi. Ale teda taky se i tohle se trochu vyvinulo, protože na začátku to bylo opravdu jenom proto, aby jsme měli dost materiálu pro nábor, ale v tuhle chvíli, kdy my už jako firma se bavíme s opravdu velkými hotelovými řetězci. Já jsem zmínil, že máme třeba tři tisíce hotelů v tuhle chvíli, ale teď se bavíme s řetězci, které, které, mají tisíce hotelů jenom pod svojí značkou a ty už mají svoje CTOs, ty mají svoje technická oddělení a oni chtějí vidět, co se systém budou používat, takže chtějí vidět, jak jsme otevření, jak řešíme různé problémy e, s infrastrukturou, kód a tak dále, takže tohle opravdu taky pomáhá vlastně už i biznisu. Mm -hmm. K tomu mě napadá, je teda ta technologie, nebo to, na čem ty lidi budou pracovat pro ně v tom náboru, nebo v tom, jak si vybírají tu firmu teďka, aktuálně to nejdůležitější? Nebo jo. co je ještě zajímá, jako kromě toho? Mm -hmm. Ty lidi. Ty já vím, že, já, jo, vím, že to zní trošku jako kli, kliše, je to o lidech, ale je to o lidech i u těch vývojářů, protože i ti vývojáři chtějí pracovat s lidmi a možná hlavně ti vývojáři chtějí pracovat s lidmi, kteří je budou ještě posouvat a budou lepší, protože uh, minimálně to prostředí, ve kterém jsem já, je strašně soutěživé. Lidi chtějí být lepší než ostatní. Mm -hmm. máme, i ta máme i takovou věc, kterou říkáme engagement game, kde lidi sbírají prostě body. Zní to vlastně směšně, že dospělí chlapy a ženské sbírají body za to, že napíšou blog a za to pak dostanou nějaký jako prémiový merch mm -hmm. třeba, ten jako hodně frčí, ale opravdu lidi se chtějí zlepšovat a chtějí pracovat vedle dobrých lidí, takže my tomu říkáme talent attract talent, uh, a opravdu to funguje, protože v dnešní době si myslím, že ve vývojářském světě všechny firmy jsou schopné zaplatit ty vývojáře, protože je to opravdu teďka, poptávka je obrovitánská po vývojářích a ty vývojáři si můžou velmi dobře vybírat. A opravdu slyšíme to na pohovorech, Lustrují si ty firmy. Mm -hmm. Koukají na to. Stejně tak, jako si HR lustruje um, kandidáty, tak oni se koukají, poslouchají, sledujou a zajímá je to. Mm -hmm. Mě zajímají ty vaše kanály a taktiky pro employer branding, mm -hmm. protože mi ten obor je blízký a i mm -hmm. jsem s pár klienty na tom pracovala. Jaký využíváte? Říkal jste, že teda máte nějakou gamifikaci pro ty autory, aby ano. se zapojovali a sami vytvářeli ten obsah a kde všude ten obsah máte. Jo. Jinak teda k té gamifikaci je to, je to jenom jen taková, nikdo by to neměl dělat kvůli těm bodům. A právě moje role, já tomu i často říkám chief negotiating officer, já opravdu musím lidi přesvědčovat, proč je to vlastně důležité jak pro ně, tak pro firmu, tak pro někoho, kdo tady může v budoucnu pracovat, napsat třeba blog. A právě tím, jak jsme větší a tím, jak nabíráme už i lidi, kteří se vlastně šli k nám kvůli tomu, jak, jak venku působíme, tak je to trochu jednodušší, ale pořád je to poměrně složité vlastně přesvědčit, proč by měl člověk e, mluvit o něčem, co mu třeba přijde, že to přece dělá úplně každý, ale pak zjistí, že to tak vůbec není. A Takže to je jedna z těch věcí, ale těch ty kanály, tak myslím si, že velmi pro nás zásadní je GitHub to je vlastně že, jo, platforma, kde vývojáři mají svůj kód, můžou tam mít nějaké svoje domácí projekty, ale zároveň firmy tam můžou vlastně open sourceovat svůj kód a svoje nějaké procesy. A to je opravdu prostor, kde ti vývojáři žijou. A to se nám opravdu osvědčilo, že tam máme jak ukázky našeho kódu, přestože my nejsme open sourceová firma, takže nemůžeme tam mít úplně všechno, ale nějaké části můžeme, ale zároveň tam open sourcujeme nějaké naše interní procesy. Máme tam třeba DK Karine Framework, kdy v podstatě člověk, který jde do, do news, tak už ví, co bude dělat kolik za to bude brát, s komu bude reportovat a jaký je jako nějaký karier, jaký může být jeho kariérní progres. A to se nám opravdu osvědčilo, že tahle ta otevřenost je dost, dost zásadní. Takže to máte přímo na tom GitHubu. Jo, přesně. Já jsem si představila, že tam většinou jsou, jako se sdílejí kódy. No, jo, ano, ale právě tím, že tam ty lidi jsou kvůli tomu kódu, mhm. tak najednou si kliknou i sem Aha. a hrozně nám to jako chválí. To, že máme, takže my tam třeba jsme teďka i dali náš uh, workshop ohledně jak psát blog, takže máme, opravdu jsme otevřeli, my jsme to postavili s naší copywriterkou externí, vymysleli jsme nějaký framework pro to, jak psát blog a řekli jsme si, proč o tom neřít jako zbytku světa. A právě tato, že já, já se taky rád inspiruju od ostatních a jsem rád, když mají lidi otevřeno a myslím si, že by to nikdy nemělo být o tom, že si tady nějak konkurujeme. Je to podle mě i vidět na tom, jak spolupracujeme s ostatními technologickými firmami v Praze a i ve světě. Sice my bojujeme o nějakého toho vývojáře, ale zároveň, když dejme tomu spolu, uděláme nějakou akci, nějaký meetup nebo tak, tak díky tomu, že to uděláme ve dvou nebo ve třech, tak tam přitáhneme víc lidí, ale pak už to, jak to děláme, už je na nás, na tom meetupu, hmm. jak to řekneme. Ale my, já rád spolupracuji s ostatními hmm. firmami. Takže se dostanete vlastně i k jejich publiku, který přesně, by k vám Přesně, přesně. Ale zároveň pak už je to fair game a kdo, kdo udělá lepší práci. Nebo Ono je to i dobrý, že ty firmy v Česku mají různé kultury, různý přístup třeba i k tomu vývoji, různý přístup k infrastruktuře a to je to, co si ty lidi vybírají. Takže třeba, kdo je uh, dobrý pro jednu firmu, nemusí být dobrý fit hmm. pro druhou. a díky tomu meetupu to vlastně zjistí. Mm -hmm. Ale ještě k těm kanálům máme teda i Twitter news developerský, který teda není moc jako, nebo neaktivní, nemáme tam tolik jako followerů, mm. ale máme vlastně web, který jsme si udělali přímo pro nás. Inspiroval jsem se právě třeba u, myslím, podle ně to bylo Nike Engineering a Spotify, kdy opravdu mají jeden web, kde jsou všechny vývojářské uh, resursy: blog, YouTube videa, ten open source, otevřené pozice jenom jako pro, pro vývoj a zároveň třeba live Twitter feed a ten nám funguje hodně. Mm -hmm. Funguje hodně, pardon, funguje, funguje hodně jako Uh, nějak retroaktivně, protože nejsme zase tak známá firma, aby se nás lidi googlili, že napíšou třeba C-Sharp a že vyskočíme jako první firma, přestože ho děláme. Ale spíš to funguje tak, že někdo, s někým se bavíme, on se nás zeptá, jak, uh, jestli máme monolit nebo mikroservisy a my už víme, že na to máme blok a rovnou ho pošleme, nebo nějaký talk. Takže spíš takhle to funguje, bych řekl. Mm -hmm. Zatím. Jak velký tým se stará o ten employer Branding? Říkal jste externí copywriterka, jo. asi to bude víc lidí, předpokládám. Jsem to já a. Moje kolegyně, která je na čtvrteční úvazek, a před týdnem nastoupila další kolegyně na plný úvazek. Takže, ale jinak já se vždycky budu snažit mít ten tým co nejmenší, protože tam je to hodně o té o té autenticitě a že ty lidi známe. Ono to je těžký škálovat, ale zatím se nám to daří, protože oni nás opravdu musí znát, musí nám důvěřovat, protože sice jsem community manager a často jsem říkal, že jsem community manager pro všechny vývojáře, kteří nepracují v news, ale vlastně jsem hlavně community manager pro všechny vývojáře, kteří v tom news pracují a to, co, to, co jde ven, je vlastně až jako produkt té práce vevnitř. Mm -hmm. Takže jsme takhle, no. Pojďme se vrhnout na další téma. Vy jste během těch sedmi let, co vy tam pracujete, vzrostli z osmi na nějakých 650 lidí. Pak přišel COVID, což váš obor. Skrz to, že vy pracujete pro, to bankovní, ne, pro hotelnictví a, a restaurace, tak zasáhl asi mm -hmm. nějakým zásadním způsobem. Jak se to u vás projevilo personálně? No, projevilo se to velmi významně, samozřejmě. Myslím si, že jsme o tom byli hodně otevření úplně od začátku, což si myslím, že bylo dost, dost zásadní, protože že byla to nějaká nepředvídatelná událost, vyšší moc, dalo by, se, dalo by se říct, a prostě se stalo. Myslím si, že odešlo z firmy nějakých 40 lidí v tu dobu, což je obrovské číslo, navíc v době, kdy jsme opravdu, opravdu jsme nabírali, ty ty zítřky byly úžasné, a nejenom přišlo tohleto, ale myslím si, že co bylo zásadní, že jsme o tom byli opravdu otevření od začátku. Že si myslím, že spousta firem doplatila na to, že třeba se o tom vůbec nemluvilo a, a pak, se to vlastně, pak je to doběhlo. Takže od začátku jsme o tom chtěli mluvit a zároveň jsme, a já jsem do toho i byl zapojený, kdy jsme díky té mojí nějaké síti kontaktů a těch, právě těch firm, se kterými organizují ty meetupy a tak dále, tak jsme se snažili ty, těm lidem pomoct najít si tu práci. Samozřejmě Nemůžeme vzít zpátky to, že z té firmy odešli, ale tohle byla věc, kterou jsme mohli udělat a do které jsme investovali docela dost času. Mm -hmm. A zároveň teďka třeba už vidíme některé lidi, jak se vrací. Mm -hmm. Protože to asi nezasáhlo váš obor jako takový, ale právě vás specificky, protože vy jste zaměřený tady na ten na No ten Tak jako já si myslím, business. že ten obor to zasáhlo extrémně, ty hotely byly prázdné. Nemyslím jako no. by v rámci těch vývojářských firm, že asi jo, to takhle. lidi měli kam odejít, protože no, ne všechny šly úplně tak asi. Úplně do... ne, protože v té době opravdu se šetřilo úplně všude takže spousta firm přišla o zakázky, protože jejich ty firmy, se kterými spolupracovali, uh -huh. rušily ty jednotlivé systémy. A právě uh, v uvozovkách možná výhoda MNUS je ta, že to je opravdu tak zásadní věc pro ten hotel, že vypnutí news je až ta opravdu poslední, poslední možnost. Takže ty, spousta těch hotelů opravdu zůstalo prázdných a najednou se to v tu chvíli ukázalo jako... Hmm, jak bych to řekl, možná nějaké plus pro nás, protože ty hotely si uvědomili, že teďka je možnost udělat tu změnu toho systému, protože normálně změnu toho systému děláte za plného provozu. Já si to pamatuju, když jsem ještě před lety trénoval některé hotely, tak opravdu v podstatě ve 12 hodin šli z jednoho systému na druhý. A to je peklo, co se týče všech jako informací o hostech hmm. a tak dále. Takže najednou teďka zjistili, že můžou to udělat takhle. Taky se stalo třeba to, že natrénovali jenom dva lidi v tom hotelu a ten zbytek ti natrénovali ten zbytek toho hotelu. A zároveň i to, že vlastně jsme jako, můžeme být plně bezkontaktní, to nám taky dost pomohlo v tom, že najednou to bylo téma. Mm -hmm. a je z vašeho pohledu těžší vaše role v té situaci, kdy máte právě nedostatek těch talentů a musíte opravdu jako na tom trhu uh, vyloženě lovit, anebo mm -hmm. naopak, když došlo k tomu propouštění? V tom asi je výhoda toho, že já nemám, tím jak nejsem v HR, tak nemám ty jasné cíle, takové ty hard uh, goals, což znamená naherovat 50 lidí v tomto roce a tak dále. Já jsem spíš takový podpůrný jako mm, systém a buď se to využije, nebo se to nevyužije, doufám, že se to jako využívá, ale v podstatě i během té doby my jsme nějak nepřestali. My jsme totiž věděli, že pokud bychom teďka přestali a třeba já nevím, já bych odešel a přišel bych o práci, tak v tu chvíli bychom přišli o všechno, co jsme vybudovali předtím, přestali bychom být absolutně relevantní, ale my jsme věděli, nebo věděli, věřili jsme, že se to obrátí, že zase budeme nabídat a po pár měsících se to tak stalo a my jsme vlastně nepřišli o to momentum toho, že, jsme, že my jsme se fakt přesunuli do online, vytvářeli jsme spoustu online eh, materiálu. A to si myslím, že nám taky dost pomohlo. Mm -hmm. Při přípravě na rozhovor jsme narazili na váš systém. Můžete nám ho přiblížit, protože Při taky je asi unikátní věc? No, jestli je unikátní, to si nejsem úplně jistý. Možná unikátní je to, že jsme o tom napsali blog. Já tady hodně mluvím o těch blozích. Mm -hmm. uh, myslím, že ty. Možná teďka ještě dostanu zpátky k těm blogům, pardon, uh, protože. Některé firmy jsou velmi dobré ve třeba vytváření uh, konferencí. A toho, že jejich lidi, jejich vývojáři jsou zvyklí mluvit na konferencích, to třeba u nás tolik není. My máme takovou kulturu, že ty spí naši vývojáři jsou spíš, že čtou dokumentace, čtou blogy a tak dále, tak možná i proto nám tolik jde ten blog. Teďka je čas se zaměřit na ty živé akce, kterých samozřejmě nemáme málo, ale určitě tam máme prostor na zlepšení. A co se týče toho buddy systému, tak ano je pravda, že jsme o tom zrovna nedávno napsali blog. A já si nemyslím, že to je unikátní. To je, je, to, je to v podstatě koncept toho, že člověk, který nastoupí do práce, má k sobě člověka, který se mu v podstatě, jeho, jeho hlavní priorita je věnovat se tomu nováčkovi. Protože čím dřív ten nováček bude um, vědět všechno, co má, tak tím rychleji bude užitečný pro tu firmu, protože v podstatě jakýkoliv nováček, ať je to junior nebo senior, tak v podstatě ten tým vždycky trochu zpomalí na tom začátku. A právě je to o tom, aby ten tým si uvědomil, nebo ti lidi okolo si uvědomili, že je potřeba, aby ten člověk věděl co nejdřív, co má dělat, zorientoval se a to nejsou jenom dejme tomu ty technické věci. Je to i, že ten, že ten buddy vlastně mu říká, jak se chovat já nevím, na sleku jak, na jaké meetingy chodit, které je možnost ignorovat a tak dále, protože je to člověk, který už tu firmu zná trochu líp, zároveň ale často ten uh, buddy je člověk, který tady byl třeba jenom půl roku, protože opravdu ten, ten, ten nábor je poměrně velký, ale vlastně, když se vrátím zpátky k tomu blogu, v podstatě my jsme si identifikovali s HR, uh, nebo s Talent Acquisition týmem, že je to jedna z věcí, na kterou se lidi ptají na pohovorech tak jsme řekli, OK, pojďme na tom napsat blog. A teďka, když se někdo zeptá, jak to vypadá, když nastoupím, tak pošleme tenhle blog a už v podstatě. A tam jsou přesně ty lidi, tam jsou konkrétní jména pro kliky na LinkedIn, aby se ty lidi mohli podívat mm -hmm. a v podstatě si koukli, se kterými lidma budou pracovat. A to je strašně důležité. Tedy když se zastavíme ještě u toho blogu, říkal jste, že máte vypracovaný framework, který je veřejný a podle kterého se mohou autoři řídit. Prozradíte nám nějaké zásady nebo co v něm je? Já si myslím, že je to vlastně strašně základní návod. Je to opravdu, že by to mělo mít nějakou strukturu, úvod, stať, závěr, jak jsme se učili ve škole. Zároveň je tam i řečeno, že je potřeba hodně číst předtím, než člověk napíše blog, protože někdy právě lidi mají třeba trochu špatnou motivaci, že třeba vidí tu mykinu, kterou chtějí, kterou si můžou vyhrát jenom těma bodama a řeknou si, já chci napsat blog, a pak ho třeba napíšu a není to moc dobrý. Ale to je úplně normální, protože pokud ty lidi jako třeba nečtou blogy nebo si nepsali něco do šuplíku nebo tak, tak je to těžší. Takže i proto často děláme, i tam je možnost vlastně s tou naší copywriterkou nebo copyeditorkou editorkou si dát třeba půlhodinový hovor. Já si pamatuju, že jsem psal jeden blog a úplně jsem měl takový ten blog, kdy jsem se, blog, blok, s k, kdy jsem se úplně zasekl a věděl jsem přesně, co chci napsat. Úplně jsem měl, já, jsem, já si pamatuju, jak jsem chodil jako po venku s kočárem a říkal si, ty brťa, to bude nejlepší blog, který jsem kdy napsal a pak najednou jsem přišel a koukal jsem prostě do toho prázdného papíru. Měl jsem takový trošku flashback, když jsem psal diplomku a pak najednou jsem si s ní zavolal. Ona v se mě začala ptát na otázky, začala mě jakoby vlastně otvírat a, a, a tak jsme to začali jako sepisovat do bodu a pak jsem to vlastně už jako napsal hezky. Ale jinak, jinak mě jako nenapadá nic nějakýho, Nenapadá nic, co by tam bylo, co by lidi podle mě už jako někdy neslyšeli nebo neviděli. Spíš je to daný jako do, jednoho, do jednoho článku a lidi si to můžou přečíst. Uh -huh. A ten blok je uh -huh. na nějaké vaší doméně, nebo to je na tom GitHubu? Přímo? Je to na developers.news.com, uh -huh. uh -huh. odkud je teda i odkaz na ten GitHub a podle mě i na GitHubu je odkaz na ten blog, on je to uh -huh. vždycky uh -huh. nějak pro propojený. Předpokládám, že nabíráte talenty nejenom v Česku, ale i, i globálně. Musíte tu strategii toho obsahu nějak upravovat? No my jsme podle mě doteď uh, jsme byli dost takový, že jsme moc nekoukali na to, co, co lidi chtějí slyšet. My jsme v podstatě psali jenom to, co my jsme věděli, že můžeme napsat, co někdo od nás chtěl napsat, protože já jsem pořád limitovaný tím, že uh, tím, co lidi chtějí napsat. Uh, takže tohle se trochu snažíme změnit právě tím, jak jsem třeba zmiňoval, že se bavíme s Talent Acquisition, co oni slyší. Zároveň teďka po našich meet se občas ptáme právě, co byste od nás chtěli slyšet. Protože to můžeme dělat až ve chvíli, kdy máme už vybudované nějaký obecenstvo. Protože já, já třeba nejsem zastánce toho, že by se mělo, když něco chcete vypustit ven, že to musí být na 100% dokonalý. Já právě rád vypuští ven věci, které nejsou úplně dokonalý, ale nestratili jsme na nich moc času a ověřuju si teprve, jak fungují, protože já jsem dost tlačený naším CTO nebo obecně tím, tím prostředím, tím, že já opravdu reportuju tomu CTO a jsem vlastně součástí toho technologického týmu, tak jsem dost tlačený do toho pracovat jako technologický tým. Takže my dost pracujeme vlastně jako produkt. To znamená, děláme si research toho, co, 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 lidi chtějí poslouchat. Vyhazujeme ven MVPčka, aby jsme si ověřili, jestli tohle nějak funguje, nebo nějaký testing, co funguje, co nefunguje. A teďka nevím, co byla otázka. <laughs> Jestli upravujete ten obsah jo. jako globální? Jo. Uh, zatím úplně ne, spíš začínáme zapojovat právě lidi, kteří v těch uh, lokacích jsou. Protože doteď jsme byli hodně uh, zaměření na Prahu a na Českou republiku, což dává na, naprostý smysl, protože z těch 170 lidí je třeba, já nevím, 140, možná 130 v Praze, možná už trochu mý. Uh, takže teďka opravdu třeba. Teď jsme měli v podstatě takové turné, byli jsme v Brně, byli jsme v Ostravě, teď budeme v Olomouci, což já vím, že není zahraničí, ale už je to mimo Prahu, kde už taky máme naše kolegy a je důležité je do toho zapojovat, protože velmi lehce se může stát to, že vytvoříte spoustu různých kultur. A ono to v té firmě tak bývá, jo, třeba tam je jasný rozdíl mezi vývojářema a zbytkem. Třeba u nás máme v, v, na ipáku, kde sedíme druhé a třetí patro a mluví se o tom jako o druhém a o třetím patře, jo. Takže mm -hmm. vždycky, já si třeba nemyslím, že je to úplně špatně, jo. Myslím si, že je vždycky důležité, aby ta firma a ti lidi měli nějaký jeden cíl, jednoho lídra, který to opravdu táhne, ale pak vždycky budete mít nějaké skupiny lidí, kteří si rozumí víc. A je naprosto normální, že dva vojáři si rozumí víc. Můj úkol je třeba ty lidi víc propojovat, aby se potkávali uh, saportáci, finance uh, s vývojářem. Takže když se mluvá o nějaké unikátnosti, tak možná unikátní u nás věc, která se jmenuje uh, Code and Tell, kdy kdokoliv z firmy si může zabukovat hodinu s naším vývojářem a ten se mu prostě věnuje a Odpovídám mu na otázky buď už přímo o kódu, nebo obecně, co je to programování a tak dále. A ne, jsem hrozně rád, že se to rozšířilo i na finance Intel, support entel, takže vlastně i vývojář může jít na support a koukat prostě, kolik jako věcí ten člověk musí znát, e, pod jakým tlakem funguje. Takže mm -hmm. to je docela dobrý. ale zase jsem trochu od, odběhl od, to, od té vaší otázky, jestli modifikujeme ten e, e, obsah. Zatím úplně ne, ale rozšiřujeme vlastně ty lidi, kteří ten obsah vytváří. Na ty lidi, kteří J. jsou v těch zemích. A je to teda v angličtině ten blog? Nebo to je jo, blog? my jsme kompletně anglicky. Jo. Vlastně od začátku, už jak jsme byli úplně na začátku, přestože vlastně, když jsem nastoupil, tak jediný nečech byl CEO, který je holanděn, ale který žije v Česku. A zbytek byli jenom Češi, nebo česky mluvící, a ale od začátku jsme byli anglicky. A strašně nám to je to náš velký benefit, protože vím, že spousta českých firm právě jsou hodně česky orientovaní a mají problém s náborem, protože ten český rybníček je je malý. A navíc během covidu opravdu jsme dostali možnost nabírat úplně kdekoliv. Protože my jsme dřív nebyli velcí fanoušci uh, home officeu. Dřív to bylo v podstatě synonymum flákání se v úzovkách, nebo když někdo se ten předtím ožral, tak měl home office, že jo? Což se úplně změnilo s covidem. Protože najednou jsme si uvědomili, že je úplně jedno, kde ten člověk sedí. Fakt. A Proměnilo se to i zpátky, když už jsme v tom normálu, mm -hmm. lidi chodí do kanceláří, tak furt jsou týmy prostě distribuovaný. Zároveň chceme, aby ty lidi často jezdili do Prahy. Nebo nemůžeme to po nikom vyžadovat, ani to nevyžadujeme. Opravdu jsou lidi, kteří tady jsou, protože jsme remote, ale zároveň spousta lidí, kteří prostě jim chybí ten osobní kontakt a chceme jim ho dopřát. Mm -hmm. Máte možnost se spotkat všichni dohromady? Nějak právě no to bylo teďka, to bylo to, v červenci. Uh, <laughs> jsme v podstatě vyprovali skoro celý Hilton, Hotel Hilton. Myslím si, že nějak 500 lidí přijelo z celého světa a náš marketing udělal úplně úžasnou práci. My tomu říkáme NewsCon, jak je Comic Con mm -hmm. a tak dále, tak je NewsCon. Už to bylo dru, jako druhá verze toho. A bylo to laděno do rokového stylu, ale jakože tam byly veškeré detaily opravdu okolo toho, že my máme rádi hodně převleky, eh, jak náš founder, tak spousta nad lidí, máme rádi jako kostýmy. A vím, že i se rozdávaly takové nějaké jako ceny za záky roku nebo něco takového. A bylo to doladěné do, do takových detailů, že dostávali jako zlatý desky zarámovaný, jako když dostávají e, mm -hmm. kapely za to, že prodali 100 000 mm -hmm. singlů. Že to bylo jako hodně dobrý. Jaký jste měl kostým? No, tak to jste mě teďka <laughs> dostala, protože tentokrát jsem se tolik nesnažil. <laughs> Normálně se teda snažím hodně, ale nevím, jestli mi nějak nevyšel. Či... Já jsem totiž nebylo jistý, jestli tam vůbec budu, takže jsem měl jenom tričko Backstreet Boys. Mm -hmm. Ono to jako bylo, není to, to samozřejmě úplně roková kapela, ale bylo to v podstatě jako jakýkoliv, jako přesně mm -hmm. tak. Ještě na závěr se zeptám: Máte pro naše posluchače, pro personalisty nějakou radu, jak třeba začít pracovat lépe s jejich komunitami, ať už to jsou vývojáři nebo třeba i z jiných oborů, mm. co by si mohli z našeho povídání odnést? Určitě. Myslím si, že velký problém, který často lidi dělají, je, že se snaží mluvit ke všem co nejvíc lidem, že snaží se ten mm, obsah tak jako generalizovat, aby jako si vlastně každý v tom našel něco. A to si myslím, že je velká chyba. Já mám rád uh, přístup, uh, že si musíte najít takový ten jako nejmenší možné možný jako obecenstvo a k tomu, k tomu mluvte, uh, protože nikdy, nikdy se vám nepodaří mluvit ke všem jedním jazykem, v žádném mm -hmm. případě. A myslím si, že to nám docela právě sedí v tom, že my opravdu jsme, když budu hodně konkrétní, tak my třeba jsme velcí fanoušci funkcionálního programování. To je prostě nějaký přístup k programování, a ten nevy, nevyhovuje úplně všem. A my jsme vlastně to přijali. My jsme řekli v pohodě. Tak ty lidi, pro který to jako není, pro ně není u nás úplně ideální pracovat. A stalo se to tak, že někdo nastoupil a řekl, to já s tím letím vlastně mám docela problém. Uh, a bylo to vlastně i přátelský jako, rozvá jako rozvázání nějaký spolupráce, ale nebát se být konkrétní a to není jenom v tom programování, i co se týče té kultury, protože. Najděte si něco specifického pro vás, protože přesně jak jsem říkal, dynamický kolektiv a takovéhle věci to má úplně každý, vlastně. A, a nebo třeba to ani nemáte, ale mluvíte o tom a už ani, už ani nevíte, co to znamená. Takže opravdu najít si takové svoje níše, které, které jako budete pak hodně propagovat. To, že se vás pak najde někdo další, to je super, ale vy mluvíte především k těm lidem, kterým jako, který chcete skonvertovat k tomu, aby. Je to, to v podstatě vybírat si svoje, jak se říká, choose your battles. Opravdu nemůžete vyhrát všechny, můžete vyhrát pár a ty jsou ty, které jako platí. Hmm. A dovolte mi ještě úplně poslední otázku. Uh, vy teda nejste z toho oboru ani hotelnictví, ani vývojářství. Kde vy se vzděláváte pro svoji práci? Jaké zdroje třeba sledujete? Hmm. Uh, tak sleduju právě jiné firmy, které, to, které dělají podobnou práci jako já, protože já jsem to vlastně zmiňoval před tím, než jsme začali, já jsem chtěl být diplomat. Uh, myslím si, že jsem se vlastně k tomu docela dostal, dělám diplomaci jenom s trošku jinými lidmi uh, a já se teda snažím inspirovat i třeba u firm, který. Který, u který byste se to možná úplně neřekli. Já už jsem to plně někde zmiňoval, ale nejsem si jistý, jestli to je někde jako live. Ale třeba Lidl je pro mě velká inspirace, protože Lidl úplně změnil přístup ke své práci. Dřív to byl opravdu jako firma, ze které si všichni dělali srandu, že tam jsou špatné výrobky, všechno z Německa, chodí tam jen důchodci a tak dále a najednou on úplně proměnil to, co dělá. Má, má nádhernou prodejnu na Příkopech, jako v podstatě naproti nejdražším značkám, je Lidl, a že jo, co udělal s kapitánem Demem, zase, a za, zase mluví vlastně k nějakému obecenstvu, který on si identifikoval, jakože je ten, k kterému má mluvit, a určitě ztratil spoustu dalších lidí, kteří tam už třeba nepůjdou, protože se jim to nelíbí, ale uvědomil si, uvědomil si že to takhle dělá, ale zároveň, co dělají jako v tom, HR, mají velmi dobrý, velmi dobrý videa, velmi dobrý je vidět jakoby ten, právě ta, ta, ta kariérní progrese, protože ta je plně hrozně zásadní. To, že lidi ví, co je čeká za nějakou dobu, nebo aspoň mají nějakou představu. Mm -hmm. Takže snažím se tak nějak všude a hodně teda ve sportu hodně jako ve sportovních týmech, protože e, já, kdybychom se třeba bavili asi díl, tak e, pravděpodobně budu mluvit ve sportovních metaforách nebo budu říkat něco, co je jako ve sportu. A právě si myslím, že jo, možná ještě jedna věc, kterou bych poradil, nemluvte nikdy o vaší firmě jako o, o, o rodině. To je strašně nebezpečné. Právě třeba ve chvíli, kdy přijde věc jako covid. Myslím si, že máma by nevyhodila 40 své rodiny během covidu, což je rodina. E, jako, nakonec je to prostě biznis, kde samozřejmě jsme kamarádi a chceme být, chceme mít dobrý vztahy a tak dále, ale myslím si, že je nebezpečný, když se mluví o tom, že to je rodina, radši mluvím jako sportovní tým, kde taky se snažíme, dejme tomu, být lepší než ten druhý, ale pak o víkendu je ten zápas, kde hrajeme spolu a chceme vyhrát. Dobře, tak děkuji za rozhovor, ať se vám dál daří. Tak jo, díky, naschanou. LMC Nahrávky